Dobrý deň, milí tenisoví priatelia. Vítam vás pri sledovaní ďalších tenisových rozhovorov. Ako viete, tenisová séria Peugeot Tennis Tour 2020 by Fortuna je už v plnom prúde a máme za sebou 3 turnaje. Máme naplánovaných 5 turnajov, ešte nás čaká tento týždeň podujatie v Žiline a na konci augusta podujatie v Prešove. Lídrom mužského rebríčka, či už v singli alebo v debli, je Lukáš Klein. A práve preto som si dnes do štúdia zavolala Lukášovho trénera, pána Tomáša Krupu. Vítajte u nás. Dobrý deň. Pán Krupa, tak ako sa na to pozeráte vy z vášho pohľadu? Robíte si s Lukášom od konca decembra, alebo teda tak v priebehu decembra ste ho začali trénovať. Ako vnímate vy jeho pokrok a teda možno aj účinkovanie na týchto turnajoch slovenských? Tak samozrejme nám trošičku pokazila spolupráci ten COVID, samozřejmě, kdy jako 3 měsíce jsem se s Lukášem neviděl, z toho, já nevím, měsíc a půl zhruba. A vlastně se tenis skoro vůbec nehrál a v tu dobu musím poděkovat Lacovi, Simonovi a Milošovi Menčířovi mladším, kdy s klukama, s Filipem a s Alexem trénovali dohromady a udělali kus práce, to stejný samozřejmě i doktor David Olaš, který dělal s ním obrovský kus práce, co se týče kondice. Takže v podstatě já jsem přišel do takového rozjetýho vlaku a snažil jsem se navázat na tu práci kluků, ale hlavně jako na práci Lukáše, kterou samozřejmě hlavně musí udělat on. Výsledky přišly, výsledky jsou, jaký jsou, takže k tomu bych jenom řekl, že já myslím, že jako zatím se Lukášovi daří, co se týče nějaké naší spolupráce a to, co jsme si chtěli, nebo to, co, o čem vlastně mluvíme na tréninzích a tak, jak by se měl prezentovat na kurtu, tak mám ten pocit, že tak nějak konečně jsme našli úplně společnou řeč, což je začátku malinko nebyla, nebo jsme se malinko hledali. Teď se to, já si myslím, že spojilo nebo našlo a Lukáš předvádí, myslím si, že je velice slušný výkony. Vy jste zkušený, renomovaný trenér, vašimi rukami teda prešlo několik světových hráčů, můžeme povedať, či už to byl Tomáš Berdych, dlhoročný zverenec, ale taktiež Bára Strýcová, Radek Štěpánek či Karolina Plíšková. Ako sa pozeráte na Lukáša smerom do budoucnosti? Má 22 rokov, kam myslíte, že by to mohl dotiahnuť? To je jako dost komplikovaná otázka, samozřejmě to do budoucna nikdo nevidí, ale samozřejmě Lukáš je velmi pracovitý kluk, velmi přemýšlivý, inteligentní. Samozřejmě není asi úplně z těch, který by přeskočil, já nevím, nějaký žebříčkový umístění úplně hned, ale vlastně myslím si, že se Lukáš bude i díky své inteligenci a pracovní morálce zlepšovat klidně do, nevím, 28-30 let, takže postupně to půjde nahoru. Asi nepřeskočí za rok, za dva, prostě úplně nějaký šílený jakoby skok, ale on potřebuje malinko takovou, řekl bych, větší přizpůsobivost a vlastně on, jak je takový, jak je, tak malinko potřebuje si načíst ty hráče, ty turnaje, protože pořád ta přizpůsobivost je ta, nebo ta proměnnost vlastně, jestli jsou to míče, kurty, hráči, jemu to malinko trošku víc trvá, takže vlastně on potřebuje malinko víc času, aby si to načetl, aby se načetl ty hráče, ty místa, ty turnaje a postupně se prostě bude zlepšovat. Takže za mě ještě jakoby má spoustu jakoby let před sebou, kdy se zlepšovat bude a jestli se to zastaví na, já nevím, na kterém místě tohle to odhadnu, úplně nejde. Ale teda to 300 místo, které teraz se motá plus minus okolo 300 míst na rebríčku, tak je to start. Tak. Každopádně 300 na světě je pro něho start a jako, kde se to zastaví dál, to uvidíme. On se ukazuje jako šikovný deblista. Pracujete spolu na tréninkoch možno aj tímto směrem trošku, alebo se soustředíte viac iba na singla? Tak o deblu v podstatě byla jakoby řeč v podstatě jenom proto, aby hrál nějaký zápasy, protože jako nikdo asi netušil, nebo tušil jsem, že samozřejmě to asi neproletí ten začátek toho roku na těch challengerech, takže by hrál třeba rovnou nějaký semifinále, finále. Takže ten debl měl být vlastně brán jako trénink, aby prostě tam nějaký ten zápas byl.
samozřejmě potom se to stoplo, ale kluci v podstatě hrávali hodně i nějaký deblový body, deblový cvičení, když jsem byl vlastně doma, když nebyly otevřeny hranice mezi Českem a Slovenskem. Já myslím, že i tohle jim pomohlo, i na volejích se zlepšil, ale na volejích obecně se pracuje na nábězích, na servis volejí a tak dál. Potenciál určitě na deble je, ale jakože by to měl být jeho cíl, to si nemyslím, je dost mladý na to, aby se specializoval přímo jenom na debla. Ale debla hrát samozřejmě může, to bez debat. Pojďme teraz trošku možno na nějakou jinou tému. Předpokládám, že jste si v médiách postrehli, že zazněla nějaká kritika směrem na prácu Slovenského tenisového zvezu, že se příliš centralizujeme do Národného tenisového centra. Taktiež zazněla kritika na trénerov. Vy už jste teda súčasťou trénerského týmu nějaký ten mesiac, aj keď je teda pravda, že s určitou prestávkou. Ako vy vnímate pracovné prostředí, pracovné nasadení a morálku v Národnom tenisovom centre? Já musím říct, že samozřejmě nevím úplně práci svazu, ale protože jsem v podstatě jenom pracoval v NTC, byť je to samozřejmě nějaká součást, ale za mě, já jsem pracoval, nevím, v Prostějově, kde to taky NTC, nevím, na Spartě jsem nějakou dobu hrával a já nemůžu říct ani slovo, že by tady se někdo nesnažil, že by ti hráči nebo trenéři, že by se, nevím, flákali. Myslím, že pracovní morálka je na úplně špičkový úrovni, že třeba ty výsledky nejsou, nebo prostě úroveň těch hráčů by mohla být větší, to prostě samozřejmě je otázka, že? Ale co se týče jako práce a kolektivu, za mě jako bez nějakého komentáře, prostě výborný. Ono, kritika vlastně zazněla dost velká aj potom, ako jsme odohrali pohár priateľstva Slovensko proti Česku, které teda jednoznačně vyhralo Česko v pomere 8-2. Máte pocit, že na Slovensku je to teda o toľko horšie, ako sa všetci tí kritici vyjadrujú a že naozaj je tá trénerská úroveň a hráčská úroveň až taká zlá, pretože z môjho pohľadu a teda z pohľadu viacerých odborníkov a zväzových pracovníkov množstvo zápasov bolo vyrovnaných a nebolo to až také jednoznačné až možno na jednu kategóriu. Tak ako toto vnímate? Či si myslíte naozaj, že to bol taký debakel a lebo zazneli naozaj silné slova aj v tejto oblasti? Já nevím, tak v první řadě si myslím, že je důležité zmínit taky to, že těch Čechů je dvojnásob jako Slováků. Tak z toho bych tak nějak z začátku vycházel. Samozřejmě, jak se to jmenovalo? Pohár přátelství. Určitý samozřejmě týmy byly poskládány tak, aby si zahráli třeba i mladší, aby hráli všichni. Nevím, jestli se úplně vždy hrálo na výsledek, samozřejmě nikdo nechce prohrát. Ale já taky nevím, v jaký fázi samozřejmě byly ty kategorie mladší, že jo, nebo jak vlastně, jakou kvalitu vlastně postavili, jestli se hrálo úplně na to vítězství, nebo se prostě testovalo. Jakoby spousta těch zápasů bylo vyrovnaných. Něco se vyhrálo, něco se nevyhrálo, ale že by to bylo tak katastrofální, dobrý, tak výsledek samozřejmě je 8-2, což nezní úplně optimisticky, ale že by to byl nějaký propadák, pořád to byl přípravný pohár, přátelství v uvozovkách Fed Cup, Davis Cup, nicméně pokud se ta situace ve světě nezlepší, tak si myslím, že Slováci mají šanci na odvetu, která má být, mám dojem, v září. Na začátku septembra, ano. Tím pádem nechme to ještě na tu dobu, až to v září a můžeme porovnat ty dva výsledky a můžeme potom být chytřejší, ale jakoby rovnou hodnotit po tom, že se prohrálo 8-2, si myslím, že není úplně na místě. No. Tak já bych počkal až do toho září a potom můžeme kritizovat. A keby jsme na záver mali povedať možno nějaký váš osobný pocit z toho, ako sa vám pracuje v Národnom tenisovom centre, ako sa vám tu trénuje, aké sú tu podmienky vytvorené a všeobecne teda to prostredie? Ja musím říct ako za svoju osobu, že asi som nikdy nedostal v Česku tolik respektu ke svý osobe a k tomu, co som, ja neviem, kdy dělal, trénoval a dokázal, než je tady jakoby v NTC. Lidi si mi váží, vycházím v podstatě ze všema úplně fantasticky. Práce je prostě v podstatě kvůli tomu mnohem příjemnější. Takže
asi tak. Super, tak ďakujem veľmi pekne. Prajem veľa úspechom vám aj vášmu zverencovi Lukášovi Kleinovi a teším sa zase pri nejakom ďalšom rozhovore. Ja taky ďakujem. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.